Čau lidi, já vás zdravím, moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si řekneme něco o top 5 nejzáhadnějších hromadných úmrtí zvířat. Hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Podpoříte tím moji tvorbu, mě to namotivuje a vám to zabere pár minut času. Předem moc díky a užijte si tohle video. V posledních letech roste počet případů, kdy zvířata z nějakého důvodu hromadně zahynula. Většina těchto případů se dá přičíst znečištění nebo nějaké nakažlivé chorobě. V tomto videu top 5 nejzáhadnějších hromadných úmrtí zvířat se ale podíváme na ty, které logické vysvětlení zatím postrádají a zůstávají nám tak záhadou. Ryba kanic. V lednu roku 2011 se vyplavily stovky mrtvých kaniců na severním pobřeží pláže na Novém Zélandu. Co je na tomto hromadném úmrtí zajímavé, je fakt, že všechny mrtvé ryby postrádaly oči. I když Úřad pro ochranu přírody prohlásil, že ryby uhynuly v důsledku hladu, stále nedokázal vysvětlit záhadnou ztrátu očí. Kalmar peruánský. V lednu roku 2005 se vyplavili na pobřeží kalifornské pláže tisíce kalmarů, kteří následně uhynuli. O těchto živočiších se ví, že za normálních okolností žijí v hloubce okolo 700 metrů. Proč se jich takové obrovské množství najednou vyplavilo na pláž, je záhadou. Jedna z teorií tvrdí, že byli otráveni. Podobný případ se stal v San Diegu v roce 2002, kde je taktéž podezření na hromadnou otravu, ale nic dodnes nebylo prokázáno. Velryby. Stovky velryb zahynuly v roce 2009 v tasmánských vodách. Okolo 400 z nich uhynulo v moři a dalších 200 společně s několika delfíny bylo nalezeno na pobřeží ostrova King Island. Podařilo se zachránit asi 60 velryb a 7 delfínů. O několik měsíců později se na západním pobřeží Tasmánie vyplavilo 150 velryb a dalších 48 pak na ostrově Perkins Island. Rušení v echolokaci je jednou z teorií, ale taktéž nebylo nic potvrzeno. Ovce. V roce 2005 přišlo o práci několik pastýřů ovcí. Stalo se tak v důsledku hromadného pokusu o sebevraždu zhruba 15 stům ovcí, které skočily z útesu. Prvních 400 ovcí zahynulo na následky pádu a dalších 1100 přežilo díky stlumení jejich pádu o již mrtvá těla. Co nevíme je, proč to ovce udělali, ale víme to, že to mělo obrovský dopad na místní vesnici, jelikož tu mnoho rodin mělo založeno své živobytí právě na chovu ovcí. Krevety. Jednoho dne zažili obyvatelé města Coronel v Chile po příchodu na pláž opravdový šok. Pláž byla červená, leželi na ní totiž miliony mrtvých krevet. Jeden z místních rybářů řekl, že se tak stalo v důsledku dvou uhelných elektráren, které podle něj oteplily vodu na teplotu, kterou již nebyly krevety schopné snést. Opět však nebylo nic takového prozatím dokázáno. Tohle byl konec videa, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za to sdílení. Předem děkuji, tohle bude k dnešnímu videu vše, já se s vámi loučím a vidíme se příště, ahoj.